On už vám to řekne líp než já. Děkuju Radku za slovo. My jsme před třema rokama s Jirkou Zindulkou založili platformu Bolcej, která vlastně se unikátně soustředí na prodej produktů týkajících se pojištění pro jachtaře. Po třech letech, kdy vlastně jeden z těch kroků byl výrazně deformovaný covidem, máme dneska 1100 zákazníků, kteří se od nás něco koupili. Letos vlastně nově budeme expandovat na Slovensko, takže jsme zvědaví, co to vlastně udělá. My se těšíme na závod. Uděláme maximum pro to, aby to byl dobrý závod. Určitě budeme rádi, když si od nás něco koupíte. My neříkáme, že jsme nejlevnější a určitě necíníme na to, aby jsme byli někde třeba pod Jakulem a tak dále. Na druhou stranu snažíme se, aby v případě, že něco stane, tak jsme za váma stáli a jeden tady z účastníků určitě potvrdí, že to funguje, protože za poslední kvartál měl 3 škody a vyčerpal 2 limity, takže já vás určitě nevyzývám k tomu, abyste postupovali stejným způsobem. Chovejte se maximálně obezřetně během tohoto závodu. Pokud bude foukat víc, tak jezděme opatrně. Takže díky. Tak díky Lukášovi, děkujeme za pomoc. A já bych ještě akorát závěrem dodal jednu důležitou informaci, že majová regata je především o tom, aby jsme tady zažili dobrodružství. Naší podmínkou je, že to je offshore a ještě větší podmínkou je, že se tady hraje jenom fair play. Takže užijte si závod, uvidíme se takhle oficiálně až ve čtvrtek a prosím vás, jenom až začne bušit, tak neblbněte, jo? Protože to vypadá v úterý na dost, takže prosím, aby jsme byli všichni v klidu, byli tady ve ztráty desítky ve čtvrtek a všichni si užijte závod, těšíme se na to. Ahoj a nechte si chutnat.